Protože jsem měla to štěstí a byla jsem pozvána na Gourmet Festival roku 2016 sem do Mikulova, tak bych vás všechny chtěla pozvat a srdečně pozvat, abyste neváhali a přijeli ochutnat dobrá vína a abyste se přišli prostě pobavit a udělat si dobře na srdci, na duši. To všechno trvá ještě do neděle, takže ještě máte čas, přijďte.